Tak jo, dneska jsme to pojeli trošku sportovně, já se jdu převlíknout a jdem do práce. Čus párci, já vás teda vítám u novýho dílu Pimpoš Rajdoš. A dneska budeme dělat teda na téčku, aby jsme s tím užnuli konečně. A budeme dělat tady tu spodní část. Takhle jo, co tady je. A připravíme to pro lakování, takže tady co jsou nějaký nerovnosti, tak už jsem to ošetřoval. Budeme kitovat a takovýhle věci, taky ty nezáživný a ne úplně jednoduchý věci, jako pro mě aspoň teda. Takže to zarovnat, aby to nebylo tolik vidět, tak jako je to docela těžký pro mě. Ale, jak jsem říkal v minulém videu, kde bylo téčko, tady ten bok celý, co je takhle hnusně jako o to úplně, tak ten se bude dávat novej, jo, příští rok. Ten se vyřízne normálně. Dám to nějakému klempířovi, který se v tom jako vyzná a tak. A by přesně udělal ten plech, nebo jestli se dá sehnat tady ten panel celý. By byl úplně nejlepší. Vyříznou se díry vlastně, úplně stejný. Navaří se to tam. A bude to celý, pak se to lákne celý úplně. Jo. Takže teďko to uděláme jenom tak, aby se s tím dalo jezdit, aby to trošku vypadalo. A nerezlo to úplně dál, tady co jsou ty nerovnosti, protože tady to bylo nejspíš vzaný o nějaký sloupek, nebo takhle to už jsem taky říkal. A tady vzadu teda to je taky takový to, jako bylo to vorezlý, takže jsem to celý strhnul. A bude se tam dát základ a bude se tam vsazovat okno tady, takže nás toho čeká opravdu hodně. Protože aby jsme mohli zase začít skládat vnitřek zpátky. Což taky bude strana, protože už si to po té době nepamatuju, co je to rozložení. Že to bude takový hlavolam jako. Takže jdeme na to. Ještě big shoutout Péťovi Krauzovi za to, že to sleduje a za to, že to vždycky shoutoutuje každou neděli na svém Instagramu. Mě těší to samý Mentovi, protože vím, že na to koukají i jako ostatní youtubeři, ale jako nic moc jako ne, to se k tomu nevyjadřou, takže tady těm dvou klukům velký dík a jsem rád, že vás to baví, kluci. A já tam jdu hodit nějakou timelapse, abyste viděli, jak pracuju, obrousíme to zase a máknem si, no. Takže jo, máme to obroušený, tak nějak jak jsme potřebovali. Všechny ty místa vlastně, které jsem teď dělal, tak natřu mojím oblíbeným Brunoxem, aby to nerezlo dál, aby to bylo nějaký ošetřený a potom to začneme zarovnávat pomalu, dáme na to teda ještě základ. I když ten samotný Brunox je jakoby základ jako sám o sobě, ale ještě na to dám normálně jakoby základ na kovy, aby to bylo fakt, aby tam bylo co nejvíc vrstev, aby to jakoby bylo chráněný. No a pojedeme dál. Tak jo, pro dnešek máme splněno a tady jsme dodělali ty zrezlý místa tady. A potom vepředu, vlastně jak jsou nášlapy, tak tam. Potom to samý tady vzadu, ještě jsme to dodělali a hlavně je tady ten panel, co tady byl. Takže potom, až to zaskne všechno hezky, tak dáme základovku na to. Potom tady ještě proběhne nějaký kitování lehký, aby se zahladily nějaký boule a tak. To se ještě vybrousí. No a pomalu to začneme celý bok brousit pod vodou jemně, aby jsme to mohli dát do laku kamarádovi, takže bude to sranda ještě. Tak jo, kucí, máme tady další den. Já jsem se pustil do nějaký jakoby renovace disků tady na téčku, protože jsou opravdu jako hodně zrezlý a chtěl bych je mít stříbrný a na to pak krásný ty chromový pokličky, teď mi tady málem bouchly dveře do toho, ale je to dobrý. No a rovnou jsem si říkal, že když už jsem v tom, tak trošku ošetřím
vlastně tady je bubnová, že jo, brzdá, no a vepředu, tam ten kotouč, ale stejně oni se prostě budou dělat nový, jo, ty brzdy, takže jenom vlastně ten buben asi natřu nejspíš a nějak ošetřím, teď jsem to teda obrousil, vlastně z toho nejhoršího, je to tady celý orezlý, takže ono to není moc dobrý, ale co teda je bída, tak jsou ty disky, jako, to jdeme se z toho loupe úplně. Tohle kus plechu, jo. No celá jako síla. Takže ty už něco pamatujou asi. Jsem ještě neviděl. To je opravdu, to se láme jak chleba. Takže to je hodně zajímavý. Takže to uděláme, no a uvidíme co dále. Zatím udělám teda tady tu jednu stranu. A potom se vrhnu na tu druhou. Mezi tím jsme si to tady trošičku dokytovali. Ono to ještě schne teda. No a potom zase budeme brousit dál, tady už taky ten máme trošičku jako hotovej. Pak se to minimálně tady vykytuje, no a pojedeme dál. Čau párečci, jsme tady o pár dní později, já jsem tady nahodil kola na auto. Právě takhle, myslím si, že je to hodně dobrý, už to začíná mít trošičku podobu. Až teda tady na ten bok, který budeme dělat teďko. A tu druhou stranu vlastně, protože vypadá nějak takhle, tady se to ještě musí trošičku udělat a šoupačky se musí udělat. No a dneska se pustíme teda do toho kytování a takhle. Takže já mám za sebou poslední kytování, ještě to dobrousíme, až to zaschne, to možná uvidíme v příštím videu. Uvidíme, ale jako je to daleko lepší, než to bylo. Takže tohle už doufám, že je opravdu poslední, protože kytování už mám až, protože poslední 3 dny jsem jenom kytoval a zahlazoval. Protože se dělal nějaký věci na Passatu, připravoval se Passat pro něco, to uvidíte v dalších dílech. Myslím si, že to pro vás bude hodně zajímavý. A to auto rozhodně bude nepřehlednutelný, takže to bude dobrý. A jelikož je dneska sobota, takže já jdu se kouknout na drifty do Sosnoví. Zítra je závod, uvidíme, jestli tam budou kluci a tak, takže pokecáme. A tohle by bylo teda všechno, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, na Facebooku a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!